Sme pre. Ale to si bude, že musíte to dobrý. Ja si myslím, že by sme. Dej si to na tú hlavu, ja filmujú. A jak mu to fučí, ale vieš co? Jak mu to šalo? Ja som sa všetný viec si potrebuješ. No, na kole si musíš. Až tady nám čandu, viete? No. Slavek to taky fočí. Tak rozčelenej. Dobrý. Hele, ale ty seš ten, jak měl tu značitou hubu. To byl ten ty jehňátka, že jo? Hele, Láďa. Láďa ti jde. Paráda. Sluší. No už ti filmuju celou dobu. Já nechci filmovat, Já si to můžu vyfotit na počítači. To bych byl slyšet, já budu. Tobě to je dobrý. Ty jsi jak ten sovětský noční jezdec, jak se jmenovali? Ještě Arnošt. Já už jsem to měl. Arnošt. Ale ty jsi vyfocený.